tak samozřejmě důsledný musí být, to znamená vyslat, jak jsem tu tam řekla, jasný signál, že je to žádoucí, že to chceme a chceme to podle hesla padni komu padni. Já si myslím, že to je hlavní startovací krok a to ostatní, ten elán už pak přijde sám o sobě, protože jestliže budou všichni vidět, že tomu nikdo nebrání, že se tam nedělají nějaká prostě zákulisní nějaké tahy, no tak samozřejmě každý státní zástupci policista je nastavený na tu svoji práci, takže to rád vyšetří, pokud nebude mít tyto zábrany.